Zdravíme fanoušky tvýho trenéra. Moje jméno je Lukáš Zetek. Ahoj, já jsem Přemek Mužík a dnešním tématem jsou kalorické tabulky. Jdeme na ně. Tak nejprve je potřeba říct, že náš známý svět, a řekněme i známá proskoumaná galaxie, funguje na fyzikálních principech. Jedni z nich, o kterých se dneska budeme bavit, tak jsou termodynamické zákony. Jednoduše řečeno, energie se nevytvoří z ničeho, od nikud, a zároveň nezanikne do neznáma může se přeměnit z jedné formy na druhou. To jo. Když to analogicky převedu na naše tělo, tak naše tělo, pokud vydá energii, musí z něčeho brát. Pokud přijme energii, musí to tělo s tou energií něco udělat. Pokud počítáme kalorie s přemou, tak ať je počítáme nebo nepočítáme, tak kalorie pořád fungují. Teď jde jenom o to. Počítat to, co nejpřesnějc, snažit se přiblížit k tomu klasickému reálnému kalorickému výdeji a příjmu, nikdy se tomu ideálnímu číslu z přesností na desetiny jednotek nepřiblížíme. To je nutno podotknout. Tak i tak ale s tím pracujeme. Rozlišujeme dva základní balíky. Kalorický výdej, kalorický příjem. Pokud počítáme kalorický výdej, tam už se nám trošičku hůř posuzuje, počítá, odhaduje přesný balík toho jedince, co všechno přes ten den spálí. Je to z jednoduchých důvodů. Za prvý, Každý den má trochu jiný výdej ve formě třeba chůze, sedavého zaměstnání, sportovních aktivit, činností, domácích prací, má třeba jinou formu toho spánku na ten den, má různý stresový období, učí se a tak podobně. Častokrát se to liší ze dne na den. My se to snažíme samozřejmě průměrovat, aby jsme se tomu co nejvíc přiblížili. Kalorický výdej v jednoduchosti se skládá ze složky bazální metabolismus, Jednoduše je to forma energie, kterou potřebujeme pro přežití, ze složky Nít, to je No Exercise Activity Thermogenesis, je to složka, která zahrnuje veškeré aktivity mimo sport, jsou to třeba domácí práce, no, nebo třeba chůze, procházky, řekněme ještě, i když tam je to spíš sportovní činnost, ale jsou to takové ty činnosti, které si častokrát neuvědomujeme, ale přes, přesto je často děláme. Je to třeba práce na zahradě. Chození, na záchod, Chození, Chození do práce. na záchod, ne? na záchod. Nebo chůze v práci, no, jo? V jo. podstatě, taky může být. Pak je tam sportovní složka, třetí, a potom je tam termický efekt potravin. Málo kdo to zohledňuje. To je energie, která je potřebná pro natrávení té samotné potraviny. V jednoduchosti rozlišujeme tři základní makra sacharidy, bílkoviny, tuky. Bílkoviny mají termický efekt největší z těch třech 20 až 30 To znamená, že 20 až 30 energie z bílkoviny je potřeba pro natrávení toho zbytku té bílkoviny. Mm -hmm. Jednoduše řečeno. Uh, sacharydy mývají 5 až 10 tuky 0 až 3 termického efektu. Takže už tady vidíme rozdíly, pokud máme majoritně bílkovinovou stravu, nebo tukovou, nebo sachridovou, může se ten výdej celkový taky trochu měnit, protože spoustu z nich zasečí v tom termickém efektu. Tak je nutno podotknout. Uh, jasně, celkový příjem už se trekuje o něco přesnějc. Je to z toho důvodu, že my na to jdeme v obráceně. My ten příjem těm lidem v podstatě nastavujeme. Takže pod tím máme větší kontrolu. Další věc, ano, jsou to pořád odhady, protože nevíme přesně, kolik těch kalorií to lidské tělo využije, kolik přesně těch kalorií ten člověk si spočítá, nandá na ten talíř. Jo, taky tam je hodně proměných. Další věc je, že my lidi jsme otřesní trekovači kalorií. Proběhla jedna studie, jeden experiment, abych to jenom zmínil na příkladu, kdy skupina lidí si měla trekovat svůj kalorický příjem za den po dobu dvou týdnů. A výsledek průzkumu, až o 47% podhodnocovali svůj kalorický příjem. Mhm. To znamená, že o 47% ho měli vlastně vyšší než se původně domnívali. Jo, tak jenom takový příklad, že i když si ho snažíme počítat ten příjem, tak ne vždycky to spočítáme taky s přesností na desetiny jednotek. Ale furt se posuzuje nebo odhaduje s nás než ten kalorický výdej. jenom takový příklad, ten kalorický příjem taky nemusí být přesný z toho důvodu, že tam může být rozdílná využitelnost těch kalorií. To je další věc oproti tomu, kolik jich přijmeme, protože jich využijeme třeba úplně jiný počet. Příklad, Třeba nerozpustná vláknina. Jo, má nějaký, nějakou kalorickou hodnotu, ale působí jako kartáč v tom lidském střevě a de facto nám jenom projde. To znamená, že ty kalorie nevyužijeme tolik, jako v jiných potravinách nebo surovinách. Uh, další věc, jenom na závěr tohoto bodu, ty lidi se o tom snažíme edukovat ne proto, aby toho byli otrokem, ale proto, aby měli jakousi kalorickou gramotnost. Aby věděli, mm -hmm. že porce masa rejže vypadá zhruba takhle v této tý gramáži. A má zhruba mm -hmm. tolik kalorií. Mm -hmm. no. Já jo. myslím, že můžeme přejít dál. Jo, jo. Bodu. Pak přijdem, jo, máme tady bod. Teď téma je kalorické tabulky. A tomu musíme rozlišit dvě věci. Kalorické tabulky jako aplikace, která je v poslední době hodně mm, populární. A kalorické tabulky jako hodnoty, které jsou na každé potravině. To znamená, to je tabulka, ze které vždycky vycházíme i my. To znamená, když vidím, že je to 30% ajdám. Na 100 gramů bude mít třeba 260 kalorií, tak víme, kolik tam je pak bílkovin, sacharidů, tuků z toho. Uhum. A z těchto tabulek my vždycky vycházíme, a v těch kalorických tabulkách jako aplikaci jsou taky nastavené. Akorát ty kalorické tabulky už tam do těch už někdo zadal, jak ta potravina daná vypadá, a tam si to já můžu poskládávat sám. To znamená, my vycházíme z toho, že lidem napíšeme, přesně jak si říkal ty, napíšeme jídelníček na nějakou kalorickou hodnotu. Budu se držet třeba 1500 kalorií, na který spočteme, že nějaká štíhlejší holšina může hubnout. A vycházíme, že opravdu napíšeme na 1500 a věříme, mm -hmm. že ty porce, mm -hmm. které si on ten člověk dává, tak přesně odpovídají 1500. To znamená, bude tam 100, 100 kalorií Ajdamu, nebo 100 gramů Ajdamu, mm. opravdu tam bude 100 gramů Ajdamu. Když tam bude celozrnej, bochník Kaufland 50 gramů, tak tam tak, opravdu bude tak. 50 gramů Ajdamu. A ještě musíme k tomu říct, že všechny ty hodnoty, které jsou uvedeny v té malé tabulce na každé potravině, tak jsou to průměrné hodnoty na 100 gramů. To znamená, když toho sním opravdu velký množství, tak se na ty kalorie dostanu. Ale může se malinko lišit i mých 100 gramů, ale budou to hmm. mil, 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 jako zanedbatelný procenta, ale musím to zmínit taky. Hmm. Hmm. Kalorické tabulky jako aplikace fungují. Já jsem si je musel, musel jsem si je stáhnout, abych opravdu viděl, co je tam jako, jaký funkce vůbec umí, protože já jsem je nikdy, ty si je taky nikdy předtím neměl, ne, já jsem ne, taky ne, nikdy ne. předtím neměl. Pokud je budu chtít řešit, bez toho aniž bych řešil, s jakýmkoliv člověkem je jelníček, tak jsou velmi ošemetný, mm -hmm. protože třeba mě, já jsem si tam zadal, že bych chtěl hubnout, vyhodilo mi to, že bych měl jíst uh, 1860 kalorií okay. Každý den. Dobře. Uh, my spolupracujeme s lidma, takže je vždycky změříme na inbody a pak postupujeme dál a moje inbody aktuální je 1970 bazální metabolismus. Takže to jsi znamená, bazálem v kalorických takže v kalorických podle kalorických tabulek bych jedl ještě méně, než bych vůbec měl jíst, kdybych celý den ležel na posteli. Jo? Takže už jenom tohle, když like si zadá, tak mu to háže opravdu malý číslo a samozřejmě, že na těchto číslech budu hubnout. Ale jak dlouho vydržím jako být při smyslech a nebejt hotový po 4-5 dnech, bych byl úplně vyřízený. Úplně hotový. To znamená, za nás, já řeknu jako kalorické tabulky, jak je používat, je, že si tam nastavím takovou kalorickou hodnotu, kterou chci držet. To znamená, když jsem se držel těch 15, tak by to bylo 1500. Já bych si tam nastavil třeba 2400, 2500. A pozoroval bych, jak si tam zapisuju správný a vhodný potraviny na to, abych cílil na 2500. Druhá složka, která je úplně, která jako je pomílá, tak si tam Bílkoviny, sacharidy, tuky a jak si s tím hrát. To znamená, hmm. mě to na mých 85 kg napíše třeba 128 128 bílkovin, že mám mít každý den. Hmm. To znamená, může to třeba být, já jsem zvyklý na vyšší číslo, takže to může být třeba hmm. málo pro někoho. Hmm. Hmm. Tuků mi to tam napsalo asi 58, takže taky bych řekl, že málo, hmm. málo na den, hmm. abych jedl. Jo, a sacharidu trochu víc, než bych si já dával. To znamená, taky bych v tomhle tak bych v tomhle byl takový opatrnější, ale opravdu, jak jsem říkal, za, zadal bych si tam kalorickou míru, kterou chci držet a tý bych se držel. Hmm. Následně na to bych se snažil používat takový suroviny, které opravdu jsem schopný do jídelníčku zapsat. To znamená, nemůžu si vybrat vajíčkovou omeletu, protože vajíčková omeleta je tam 150 gramová hmm. a já nevím, kolik je 150 gramů vajíček. Opravdu to nevím. To znamená, musím si tam vybrat, že dávám si tam čtyři vajíčka velikosti L, hmm. například, ty mi to vyhodí nějakou kalorickou bilanci a udělá to, že ta snídaně má třeba 600. A pak si to dopočítávám další jídlo za celý den. Hrozně těžko se mi tam budou dostávat jakýkoliv jídla z restaurací. Neodhadnu, nevím, prostě nemám absolutně ánu, jestli ten oběd má 520 nebo 860 kcal. To opravdu vůbec nemám šanci spočítat. To znamená, používal bych je a opravdu nejpřesnější a nejlepší, na to bude všechny jídla si vařit sám, tím vím, kolik tam toho dám a dobře a vhodně to zadám. A perfektní, co si ty řekl jako poslední bojem, poslední větu, co si říkal, na začátku je to perfektní pomocník, to znamená naučit se ty porce, abych věděl, kolik je vůbec nikdo, když někomu řeknu, tak si dej něco, aby to bylo tak 500 kalorií. Tak člověk nemá vůbec absolutně představu, kolik to je, co to je za porci. Já myslím, že oba dva bychom tady vyjmenovali prostě z hlavy pět jídel, pět porcí, které by byly 500 kalorií, ať už slaný nebo sladký. Hm. Jo, nebo nějak plus minus, abych aspoň věděl, že když si jdu dá opravdu veliký oběd, tak to může být úplně v pohodě 1000, 1200 kilokalorií. Hm. A takhle to s ním hm. teď byla svatomartinská husa. Tak každý, každý, kdo si ji dala si tak prostě tam snědl i s jedním pivem 1500 kilokalorií, jako nic. Prostě. Já jsem chtěl říct, to bude 100 pro než 500. Jo, jo to určitě, to určitě bylo, jo, to, to plave je, tam ten. Ne, nebo než 500. Jo. Hm. Takže já tu mám prostě pro zapisování, je to perfektní, <tent> kolik toho s ním. Přesně. Ale určitě ty si to zmínil, určitě. Tam bych nezadával do kalorických tabulech, tam je možné i zadat nějakou aktivitu. Jo, ty aktivity jsou tak, tak moc rozdílné u: já jinak spálím, jinak spálí 55 kilová holčina za trénink, jestli. I Jestli jako budu variovat o tom, že jsem spál za trénink 300, 400, 500 kcal, to bych vůbec do těch kalorických tabulek nezapisoval. Tam je tolik proměnných, třeba intenzita toho tréninku, víš, jo, jo, jo. jaký do toho dáš úsilí. Aha. No, to A ty je... si tam můžeš vybrat, jaký typ tréninku. Ty si tam vybereš prostě silový trénink. Hmm. Silový trénink v posilovně, silový hmm. aerobní, jiný silový hmm. trénink, krosy trénink. Takže já, když jsem se tam zadal jako jenom, tak mu, dal jsem silový trénink já, tak mi hmm. to tam hodilo asi 600 kcal, že jsem jakože spal, když jsem si dal 60 minut. Hmm. Pak tu mám bod, to rovnou můžeme hmm. přeskočit k tomu, jako vůbec chytrý hodinky měřidla při tréninku. To hmm. znamená, ta, ta kalorická tabulka mi vyhodí, že jsem něco spálil na trénink. Já se třeba podívám na svoje hodinky, ukážou mi za tu, za tu dobu třeba 420. Apple Watch ty jsou takový jako fajn na to, že jako rádi ty kalorie nadpočítávají, nebo nevím, jestli nadpočítávají, ale máš tam vždycky větší číslo. Jo, ale Apple ty Watchky. mi ukázat třeba 750 za stejnou aktivitu. A teď hmm. já čemu věřím? Jestli já 420, Garo ukážu. Rozdíl, jo, je to velký rozdíl. No. že Vůbec bych se na to, ale taky to tady vždycky lidem říkáme, máme zaplý cvičení, haha, jakože sranda, jo, ale vůbec bych se podle toho. Bral bych to s rezervou, je to takový jestli... dobrý trend? ten člověk to má jako takový asi návyk prostě, no, že to k tomu patří a má pocit, že si to jako mapuje, trekuje a trochu ví třeba nějaký mm -hmm. tu číslo, ale přesně, no, souhlasím s tím, že je potřeba to brát s rezervou. No. Nic ti nemůže přesně říct, kolik tam spálíš, ani chytrý hodinky, bohužel. Ne, ty určitě než to mám takhle na ruce. Tak nejde. Na tož tabulky, které u toho no. No to štabulky, které na to Na co třeba řeknu za nás, že ty hodinky jsou dobrý? Když se bavíme s lidmi, já se na to ptám často na úvodní konzultaci, jestli lidi nějaké hodinky mají, jestli vůbec mají přehled, Kolik kroků za den nachodí. Tak. To znamená, abychom aby si mi udělali představu, jestli ten člověk je aspoň trochu aktivní, přesně, přesně. nebo ne. Když řekne, ale no, za den mám tak 2-2,5 tisíce, maximálně 3 tisíce kroků, tak víme, že je určitě neaktivní a že bude mít více sedavou práci. Jestli mm -hmm. nachodí 8, 9, 10, tak už si řekne, to je taková poloaktivní, polopasivní mm -hmm. práce. Mm -hmm. Jakmile to bude víc, 11, 12, 14 tisíc kroků. Tak už ten člověk aktivně něco dělá. Určitě není, jo. že by byl, já nevím, měl sedavou práci, a nebo pracoval hodně z domova a hodně home officey a jenom se dělal, dvakrát týdnu si zašel zacvičit do fitka. Hmm. Jo, ale hmm. prostě ať je aktivní, ať, ať bych, a, a podle toho my potom pracujeme dál, jestli ten člověk jako něco dělá nebo ne. Uh -huh. Tak na to třeba řekneme, uh -huh. že ty hodinky jsou dobrý nebo jakýkoliv tracker kroků, že víme, jestli ten člověk se hejbe nebo ne. Uděláš tak. si představu uh -huh. o tom režimu. Jo, tak jo. jo. Přesně, jo. přesně. Dobrý, můžeme přejít tady k dalším bodu. My tu sice povídáme o kaloriích dneska, docela jako pěkně detailně a podrobná, ale zrovna tak jsou důležité makroživiny. Jo? Tady je potřeba taky zohlednit to, že byť jsem v kalorickém deficitu, nastavím si všechno správně a budu hubnout, tak můžu hubnout teoreticky na jakýchkoliv kaloriích. Teď myslím jako z hlediska kvality těch kalorií. Mm -hmm. Potřeba je taky zohlednit makroživinový poměr. Vždycky, v každém případě. Ať nám jde o to nabírat svaly, hubnout postavu, mít nějakou kondici, fyzičku, tam se to bude tím poměrem samozřejmě lišit. Ale pokud nám jde o váhu tělesnou, tak kalorický deficit bude vždycky zásadní, pokud chceme hubnout teda, když nabírá kalorický nadbytek samozřejmě. Ale pokud nám jde o tu vizáž celkovou jako takovou, jak vypadá, jak my se cítíme, jak máme energii, jaký máme trávení, dobrý zažívání, tak ten makroživinový poměr bude vždycky zrovna tak zásadní. Řekl bych, že možná zásadnější ještě než ty kalorie z hlediska té kvality. Jo? Mm. Z hlediska hmotnosti, práce s hmotností, tam ty kalorie budou vždycky ta základna toho všeho, ty celé spolupráce, třeba s klientem. Um, ale ty makroživiny budou zásadní v té kvalitě. Vždycky. Jo? Pokud zhubnu na mekáči, že si dám dva číze za den a budu v deficitu, tak je to super, ale otázka, jak se budu cítit a jak budu vypadat, jakou budu mít cílu, jak bude vypadat ten trénink. Mm -hmm. jo, taky zrovna teď mi říkala jedna holčina, klientka, že její kamarádka, ty jsi toho možná byl taky, že hubne na tom, že je hrozně málo a lidi prasárny, dá si třeba větrník za den. Jasně. Jo, taky říká, je chudá, úplně bez energie, sešla, nemá ani barvu v obliči. To je divný. No, to je divný, přesně. <laughs> a odsučení ani nemluví, jo, to tam vůbec neprobíhá, nějaká aktivita sportovní, to by jí zabilo prostě, tohohle člověka. Takže extrémní příklad toho, že kalorie fungují, ale makroživiny jsou z hlediska kvality zrovna tak důležité. Uh -huh. Já taky nezapomínat. Mám tu přesně poznámku, že 2000 kalorií není stejný jako 2000 kalorií v jiné kvalitě. Jo, může se to dost zásadně lišit. Uh -huh. Dobře. Uh, mám tu potom, jako jak celkově to jako uchopit, jak k tomu přistupovat. Mám tu takovou větu napsanou že kalorie na začátku by si měl vždycky každý spočítat, buď s odborníkem, nebo třeba, teda řekněme sám, ale držet se těch bodů, jak jsme zmiňovali na začátku, a potom pozorovat a vyhodnocovat, jak mi to taky sedne. Protože častokrát ten jídelníček je třeba nastavený nějak kaloricky, uh -huh. správně v deficitu třeba, když se hubne, ale tomu člověku to taky nemusí sednout. Jo? Třeba potřebuje jiný počet jídel jiný ten poměr makroživin. Jo, hmm. Něco mu tam chybí třeba zásadně, nebo naopak je takový moc furt plný, má třeba noční směny, je potřeba to furt zohledňovat. To znamená, pak je tam taky nějaká doba ladění. Není to o tom, že dostanu papír, to je svatý a to prostě musím držet. Jo, třeba my to máme v programech tak s lidma, že opravdu prvních pár týdnů se jich furt ptáme. Jo, furt to z nich hmm. vytahujeme ty informace. Co si jet, jak se cítíš, nechybí ti něco, něco připíšem, něco uberem a ladí se to aby to bylo pro toho člověka udržitelný. Aby to nebyl jenom klasický obecný mustr. Tady na tom sice zhubneš, ale je mi v podstatě jedno, jak se potom cítíš. Jo? Hmm. Není to úplně dobrý přístup, protože ten člověk to potom dlouhodobě neudrží nikdy. Vždycky hmm. se vrátí k těm svým chuťovým preferencím potom zpátky. Hmm. A když je v tom jídelníčku nemá, no tak nejjednodušší je sklouznout k tomu starému stravování většinou. A ono to i tak bude, když jako ten, třeba ten deficit je nastavený opravdu veliký, hmm. tak člověk bude hubnout, to už jsme tady myslím dneska říkali, ale otázka je, jak dlouho to vydrží a jestli to třeba po dvou, třech týdnech nesklouzne k tomu, že jako ne, že bych úplně k celému stravování špatnému, ale začne si jako dojídat večer úplně ty, jako třeba celý den se drží, jo, ale, jo, jo. ale, prostě jednou za dva, tři dny ho to stejně dojí, že to dojí. Určitě. Jo? Něco mu tam chybí, tak to prostě dožene. Jo? Nějakou cestu že třeba jídelníček drží, ale k tomu si drží ještě něco svýho. Ještě druhý svůj jídelníček. Druhý svůj <laughs> Je to tak. OK. Asi všechno, veď? Kdybychom to máme. měli schrnout. Kalorické tabulky jsou perfektní. Jako pomocník na začátek na zapisování, abych měl přehled, kolik toho s ním. Skvělý. Na to, abych si věděl, kolik nastavit, kolik toho mám sníst, řekneme, že ne. To si potřebuji zjistit někde jinde. Trekování jako zapisování, dobrý třeba na to, abych viděl, Jaký mám pohyb, kolik toho nachodím, jestli jsem aktivní nebo pasivní, ale určitě ne, abych si aby to byl pro mě ukazatel kvality tréninku, že dneska jsem spálil jenom 315 kalorií a minule to bylo 400. A chytat se za hlavu. Jo, že to byl horší trénink hmm. nebo tak, takže nějaký jako ukazatel plus minus to brát. Z Hodně rezervu. orientační, jo. Ano. A hmm. tak, jak jsme říkali. A ještě, ještě jenom bych dodal. Uh není potřeba být tím otrokem jako do konce, do konce života, do věk, na věky věku. Je to dobrý pro start, pro tu kalorickou gramotnost, nebo třeba nutriční gramážní gramotnost, abych věděl, kolik ta porce, kolik, kolik váží, jak vypadá. Potom na to najel a z hlediska toho dlouhodobého režimu není potřeba každý den být tím otrokem. Jo? Není to nutný vůbec. Já třeba si vůbec kalorie nepočítám, nezapisuju prostě a jsem s tím spokojený. Jo? Teď z dlouhodobého hlediska to není ani nutné. Dobrá, to je asi vše za nás. Vy se mějte krásně, uvidíme se u dalšího videa a nezapomeňte, že postava není všechno. Ahoj. Ahoj.